jedním probíraným tématem byly i možnosti různých forem zkrácených úvazků, flexibilních forem úvazků a tak dále, což by zase mohlo matkám pomoci. Bohužel jsme se shodli na tom, že v České republice prakticky půlúvazky nejsou asi pomoci příliš hodné, protože jsou u nás tak nízké platy, že za ty půlúvazky, kde v Evropské unii běžně matky pracují, by se našim rodinám pracovat nevyplatilo. Takže jsme se shodli spíše na té formě nějakých flexibilních úvazků práce z domova. Samozřejmě tam, kde je to možné, když někdo pracuje na domce, tak těžko bude pracovat z domova. Zároveň jsme nastolili téma takzvané pečovatelské dovolené, což dneska také zavádí Rakousko. A je to něco jako forma rodičovské dovolené právě pro ty děti, které pečují o ty své starší rodiče. Je to forma dovolené zhruba třeba na 3 až 6 měsíců, záleží na individuálním přístupu k tomu rodiči, jestli využívá nějakou ještě sociální službu a podobně. V Rakousku je uzákoněno, že zaměstnavatel musí dát volno tomu pečujícímu dítěti o ty starší rodiče. Sdílenou dovolenou, to už jsem tady nějakým způsobem, sdílenou rodičovskou dovolenou nakousla, rozhodně to není o tom, že by někdo chtěl nutit, to bylo opravdu špatně interpretováno, aby muži chodili na rodičovskou dovolenou, zvláště přesně v rodinách, kde prostě otec je hlavní živitel. Ale jde o to, aby se dala možnost rodinám, prostě, aby ta rodičovská dovolená byla sdílená, tak jako funguje v některých jiných státech západní Evropy, že máte třeba 14měsíční dovolenou, protože u nás ta rodičovská dovolená je jedna z nejdelších v Evropské unii. U nás trvá 3 roky, což je opravdu extrém. Jsou i takové země, jako je třeba Francie, kde trvá jenom 3 měsíce. Ale to už je zase ten opačný extrém. A tak my jsme nabídli tu možnost, jako existuje v jiných evropských zemích, že se ty rodiče můžou o tu rodičovskou dovolenou nějakým způsobem podělit s tím, že je to nějaký časový úsek, například 14 měsíců rodičovská dovolená, 2 nebo 3 měsíce z toho si vezmou rodiče, teda otec, zbytek si vezme matka. Samozřejmě je to na uvážení té rodinné situace, jestli to takhle ti rodiče chtějí. Když si ten otec tu rodičovskou dovolenou nevyčerpá, tak prostě propadá a nic se neděje. Takže to byla taková úvaha, že by byla také možnost více umožnit těm otcům být s těmi matkami. Jsou prostě země, kde si ty rodiče tu rodičovskou dovolenou takhle mohou dělit. Jsou země, kde dokonce můžou být i třeba 2-3 měsíce spolu, často toho využívají třeba přímo po porodu a tak podobně. Já už asi k tomu desateru nic spíš, když budete mít nějaký konkrétní dotaz. Ale ještě bych se zastavila u jedné věci, protože Jiří Dinsbier tady zmínil ty kandidátní listiny. My jsme si udělali takovou maličkou analýzu těch letošních kandidátních listin ČSSD, jaké je tam zastoupení žen. A zjistili jsme, sociální demokracie má zhruba 35% žen ve svých řadách. A my jsme zjistili, že existují kraje, jako je třeba kraj Karlovarský, Liberecký, Ústecký, kde mají 30 až 50%, Karlovarský kraj, zastoupení žen na svých kandidátkách. Ale samozřejmě jde o tom také, jestli jsou ty ženy na volitelných místech. Protože v průměru sociální demokracie na svých kandidátkách teďka do poslanecké sněmovny má asi 27% žen, ale na těch volitelných místech často nebývají žádné. A mezi ty kraje, kde nejsou ženy na žádném volitelném místě, patří kraj Jihomoravský, Olomoucký, Středočeský, Plzeňský a kraj Vysočina. Tak to je tak pro zajímavost, že jsou opravdu kraje, kde ty ženy v té první desítce nebo 5, záleží podle velikosti kraje, nejsou vůbec. Takže tím jsem asi chtěla dokončit ten stav v rámci kandidátních listů České strany sociální demokratické. Já už jsem tady na to upozorňoval, ale zkoušel v zásadě každé místo na kandidáce
krátce volitelné, ale záleží na lidech, jak se rozhodnou využít těch preferenčních hlasů. Ještě možná jedna poznámka k té krátké rodičovské dovolené ve Francii. Tam, jestli se nepletu, má každé dítě automaticky státem garantováno místo v předškolních zařízení. Tím netvrdím, že to je ideální řešení, ale ten stát sice dává krátký benefit v jedné plodě, ale garantuje potom určitý servis poté. Přesně tak. Ve Francii je to tak, že má to dítě automaticky místo v jeslích. A nebo právě využívají certifikované půly. Tam také matky, které pracují, potom mají tzv. Přestávky na kojení a tak dále, a pokud se rozhodnou kojit, co na Francii není zvykem. Takže říkám, jsou to extrémy. U nás je jeden extrém, ve Francii je zase další extrém. Ale zajímavost je, že v těchto zemích, kde je kratší rodičovská dovolená, tak tam je rodí více dětí, než v zemích, kde ta rodičovská dovolená je další. Tak já moc děkuji panelistům za úvodní slovo a rádi bychom samozřejmě slyšeli i vaše názory, podněty, případnou kritiku a samozřejmě otázky na všechny vaše panelisty, takže pokud vás něco napadá, nic jednoduššího než využít této chvíle, přihlásit se, představit se a můžete klást dotaz, případně podněty připomínku. Tak, ale mě tak napadlo jenom v souvislosti s tím, že by muži chodili na tu mateřskou dovolenou. Oni by i chodili někteří, jenomže bohužel jim hrozí to, že je vyhodí z práce za to. Tady jsme na Karvinsku a tady prostě si to ten muž nemůže dovolit. U Jekla je první na řadě, byl si na mateřské, tak asi si toho zaměstnání nevážíš, potřebujeme někoho vyhodit, tak běž si na mateřské. Oni nemají Jestli můžu, samozřejmě my jsme trošku specifický region, my jsme to brali jakoby na celou Českou republiku a ty příklady, co jsou třeba z toho Rakouska nebo z toho Německa, tak tam je to samozřejmě také trošku o myšlení lidí a nejenom to o myšlení lidí, těch rodičů, ale samozřejmě i o myšlení těch firem. A jestli ty firmy o toho člověka stojí, nebo o něj nestojí, takže samozřejmě tam musel být nějaký celospolečenský konsenzus na to, že se to nějakým způsobem zavedlo, tohleto fungování. Samozřejmě další věc je ta, že opravdu v těchto zemích ta rodičovská dovolená je mnohem kratší. A tím pádem ti zaměstnavatelé nemají s tím takové problémy, protože oni třeba zase naopak nemusí čekat na tu ženu 3 a více let. Jo, protože ta žena se jim třeba po tom roce už vrací do té práce, tak zase nemají takové problémy dát nějakou tu rodičovskou dovolenou tomu otci, protože zase vědí, že se jim zaměstnankyně vrátí dříve a ne, že 3 roky budou mít nebo více výpadek, pokud má více dětí. Třeba ta francouzské ženy a české ženy, která to se jak, jo? Která chce 3 měsíce a která chce 3 roky. No, ono je to taky tak. To vidíš, že 3 měsíce. Dětské jsou s maminkou, přece jsem lepší. Ano, ono je to tak. Přece 3 roky jsou 3 roky, to dítě je připravené další roky, jo, takové ty věci a takhle to. Tak o tom taky lze polemizovat, to už je zase jiné téma. Samozřejmě, když nabídnete ženě, aby zůstala doma 3 roky, tak samozřejmě většina žen bude radši doma 3 roky než 1 rok. Tak jim to neberte. Přesně tak, ty francouzsky prakticky nemají na výběr, že? Ale paradox je ten, jak říkám, že ty francouzsky mají více dětí, než mají Češek, což je zajímavé. Pak si zase musí samozřejmě ty Češky ale uvědomit, že tím, že mají v uvozovkách ten luxus být s těmi dětmi 3 roky, tak samozřejmě pak mají větší problém sehnat nějakou práci, protože po těch 3 letech málo kde prostě stojí, tak to je. 3 roky byla na mateřské dovolené, tím pádem se jí snižují i různé odvody sociální, zdravotní pojištění, ona to sama neodvádí státu a pak má i nižší penze. To si zase musí ty české ženy a rodiny uvědomit, že pro tu jejich budoucnost samozřejmě v uvozovkách ten luxus být s dítětem takhle dlouho znamená zase jakoby ten životní pokles finanční té rodiny a potom té ženy, když je v tom důchodu. A otázka, jestli je lepší být s dítětem do 3 let, jak jsem vám říkala, my jsme měli nyní tu besedu v Senátu i s těmi zahraničními hosty, ale na toto téma tam hovořili zrovna čeští psychologové.
A neexistuje žádný průzkum, vždycky se řekne průzkumy ukazují, ale nikdy se neřekne, který konkrétní průzkum kdo to vyzkoumal. Vždycky se odkazuje podle toho, jak se to hodí komu do krámu. A neexistuje žádný prostě relevantní průzkum, který by ukazoval to, že dítě, kterému je 364 dní, je jiné než dítě, kterému je 365. Teda 2 roky a 364 dní je jiné než dítě, kterému jsou 2 roky, 3 roky. A u každého dítěte je to zase opět individuální. A upřímně, když je dítě, to dítě trošku taky potřebuje kolektiv a socializaci. Ta Francie je zase specifická trošku v tom, že tam hodně jsou ty půlvazky. Takže to dítě není třeba 8-10 hodin v jeslích. Tam je to o tom, že prostě část dne je s matkou, část dne je v jeslích. Takže je to opravdu individuální a jde o to, aby prostě ty matky tady měly tu možnost. Aby měly tu možnost volby, ale oni možnost volby nemají. Oni prostě musí zůstat doma. A možnost volby ze 2 důvodů. Některé třeba chtějí ty ženy dělat kariéru a některé prostě do té práce musí, protože potřebují, buď jsou ženy samoživitelky, které opravdu jim ty příspěvky od státu nestačí, anebo prostě ani ta rodina, když pracuje ten otec, tak to třeba prostě nestačí té rodině. Jo? Takže jde o to, aby měli možnost. A ta možnost tady není, protože je tady nedostatek předškolních zařízení. No, ještě k té předchozí poznámce, k tomu, že tady by toho muže vyhodili jako prvního v momentě, kdy se to dopouštělo, no to některé ty skandinávské země vyřešily právě tou radikálnější podobou, že to je povinné pro oba dva, že každý z rodičů si musí aspoň pár měsíců tu dovolenou vybrat. No a když na té rodičovské dovolené byl generální ředitel nebo personální ředitel, tak pak už možná z tohoto důvodu nevyhazuje ty svoje zaměstnance. To je dobré, no. To je potom prostě jiné. To pak mění způsob uvažování v té společnosti. A dokonce si pamatuju, že jsem v novinách psalo, že člen vlády, jestli to bylo ve Švédsku nebo v Norsku, tak jako ministr šel na, nevím, jestli to bylo na 6 týdnů nebo něco takového, na povinnou rodičovskou dovolenou. Takže když to tam je v té společnosti odzhora, tak samozřejmě pak to ani ten management těch společností nevytýká těm svým zaměstnancům, těm podřízeným. Já musím představit, že teď půjdete za Dekoit. Ale tak to samozřejmě není, že jo? To je demagogický, protože samozřejmě i tady vlastně povinně ty ženy čerpají tu dovolenou nějakou dobu před a po porodu. A na tom nikdo nic měnit nechce, pokud jsem dobře zaznamenal dosavadní návrhy. Takže to může být jedno, děti už nebudou vědět, jo, ale ještě můžeš. Já bych chtěla říct, tak jste říkal, že to jde od shora, to znamená, i kdyby v ČSSD třeba byly na určitých volitelných postech ženy, není potřeba žádných vládních nařízení o tom, že mají být v politice ve firmách zastoupeny ženy. Takže tohle bych chtěla jenom říct jako připomínku a k dětem v mateřských školkách. Karviná Ostrava má volná místa v mateřských školkách. To znamená, je to opět, není to kloboudou, to je o to, že se naškají brýliny. Chybí tady práce, to znamená, odcházejí odsud především rodiny z produktivních věků, s dětmi, které budou mít později děti a proto děti opravdu začíná být města, kde chybí místa v mateřských školkách a místa, kde jsou. Místa v mateřských školkách. Dále je pravda, že ženy, které mají malé děti, hůř shání práci, protože tady je vůbec nedostatek pracovních míst. A další pravda je, že ta místa ve školkách a v jeslích jsou tak drahá, kolik žen na to vůbec dosáhne. Takže to není jenom o to, jako bojovat za místa ve školkách, v jeslích, ale a na to, aby ženy, to příliš, nebo ty rodiny to nezatížilo natolik, aby to dítě tam mohly dát na 4, na 6 hodin, ta žena mohla pracovat a ta rodina si zvýšila svou životní úroveň touto prací. Tak to já s vámi naprosto souhlasím. Samozřejmě ty poplatky v těch mateřských školkách a v těch jeslích by se měly samozřejmě odvíjet taky od celkového příjmu rodičů. To by opravdu tak mělo být. A jinak já vám jenom tady přečtu, co jsem chtěla pustit, ale nepodařilo se mi to, tak vám to jenom přečtu, jak teda stoupil počet, ale celkově v republice, počet míst nebo neumístěných dětí. Takže v roce 2000
školním roce 2005-2006 nebylo do mateřských škol přijato 6800 dětí, které chtěly být přijaty. A v letošním roce na školní rok 12-13, nebo na loňský rok, pardon, už se jednalo o 58 000 dětí, 939. Ale já říkám, že to je oblastní. Ano, určitě. Je to statistika. Je to statistika, je to statistika, ale je to furt 60 000 dětí, které chtělo přijmout do školky a nepodařilo se to. Takže je to problém v republice. Jo? Právě, čím dál tam je více možná práce, že tady žena zůstane na té mateřské raději, protože práce nemůže se. Ano, ale to nikdo nepopírá. My navrhujeme jenom, aby byla možnost volby a určitě i v Karviné, i v Ostravě je spousta matek samoživitelek, které by i třeba možná tu práci měly, kterou předtím měly a dneska ji nemohou vykonávat, protože se prostě musí starat o to dítě a dítě může tady pokud nepořešíme, asi myslím na prvním místě zaměstnanost, tady neřešíme. Určitě je to bez spolu. Tak já prosím, když jsme se tady bavili o té zaměstnanosti, já si myslím, že migrace za prací v lidských dějinách vždycky byla a pořád bude, takže si bojím, že i tento kraj tady to bude postižen a budeme to muset vyřešit tímto způsobem. A co se týká žen a jejich rodičovství, já si myslím, že nemůžeme brát ženám právo na být matkou. Jo. Takže vždycky si myslím, že musí být hlavní možnost být tou matkou až potom zaměstnancem a ekonomicky a pokud je prostě o plození dětí, vždycky k tomu je většinou třeba dvou, že ano, a myslím si, že ta zodpovědnost by měla být na obou asi přibližně stejná. Jo. Samozřejmě, že to dítě v tom začátku života potřebuje spíše tu matku, která se o ně stará, která ho kojí a která má prostě k tomu některé fyziologické aspekty mnohem lepší než muž. Ale já osobně, když se třeba bavím s ženami, nebo některé, které jsou vzdělané, nebo i třeba moje matka taky je vzdělaná a rozhodla se mi děti a bohužel se pak neuplatnila, tam je podle mě hlavní problém v tom, že prostě ty ženy ztratí kontakt s tím svým oborem. Ztratí kontakt s lidmi, se kterými tam pracují. Jo? A už je velmi těžké se pro ně vrátit do nějakým způsobem do nějakého tohoto života a dohnat tento deficit. Oni získají kontakt na vysoké škole, na škole, jo, s těmi lidmi, ale jakmile se starají 3, 4, 5 let o dítě, tak ten kontakt je pryč. Takže tady jsem viděl jediné řešení, nebo takové řešení, které by šlo, proč tu ženě nedovolit jeden týden za měsíc jít do práce, ten týden bude doma a ta žena pro to zaměstnavatele bude zadarmo, protože to zaplatí stát, ale ona si udrží ten kontakty, udrží si ty svoje znalosti a to je podle mě mnohem důležitější u těch žen jim toto poskytnout, než se tady bavit, jestli ta rodičovská má 3 roky nebo rok. No, jak jsem tady zmiňovala, tak samozřejmě v některých zemích jsou možné tyhle ty různé flexibilní formy zaměstnání. Tam je to tedy uzákoněné. To znamená, že ten zaměstnavatel má povinnost tu ženu nějakým způsobem takhle zaměstnat, jak ona si přeje, pokud má dítě do určitého věku. Jo. Ale zase je to otázka ta, která pak znevýhodňuje ženy do budoucna, protože ty zaměstnavatelé se začínají zvykat na to, že jakoby snižují ty úvazky. A potom už ty ženy nechtějí zaměstnávat nějak jinak. Řeknou si vlastně, ona za ten půlúvazek udělala úplně stejnou práci. Jo? Takže pak nám nakonec začínají nabízet větší množství půlúvazků než celou úvazku. Tohle je taky taková docela jako forma složitá, protože proč neumožnit přesně nějaké nižší úvazky, je to fajn a bylo by to dobré, spoustě ženám by to pomohlo, ale v některých zemích to už to dochází zase tady do těch fází, že pak už jako nenabízejí nic jiného, nebo těm ženám než ty půlúvazky zjistí, že ta žena za stejný čas odvede úplně stejnou práci, ale za poloviční mzdu. Takže půlúvazku nemluvil, já jsem mluvil o tom, že ona je na mateřské, že prostě ten týden, jednou za týden, nebo za nějakou dobu se prostě bude moci vrátit do toho práce, tam mi to bude umožněno ze zákona, stát se postaví za to tak, že prostě té ženě, tomu zaměstnavateli zaplatí jakoby. No, už tě vidím, jak ten týden uklízíš. Budu muset. Teoreticky je proto vytvořený zákonný předpoklad, že pokud požádáte zaměstnavatele, aby vám snížil úvazek, tak by to měl udělat, takhle to řešeno v některých systémech a on by pak neměl právo v podstatě ve chvíli, kdy by vás nebyl ochoten
zaměstnaný zkrácený úvazek, tak by vám musel platit poměrně vysoké odstupné. Tímhle způsobem vlastně je chráněn na státech ten přechod, co je většinou problém, je opravdu to, co říkala Zuzana, to znamená vrátit se z toho částečného úvazku opět na plný. To je, myslím, to, co se většinou teďka řeší v jiných státech. A jenom to, co jste mi říkal, to je právě přesně ono. České ženy mají ještě velký problém s tím, že u nás, jakkoliv jsme liberálně, hrozně teda jsme pro tu rovnost žen a mužů, tak vlastně ještě jsme nepřistoupili na myšlenku, že rovnost mužů v povolání znamená rovnost mužů a žen v domácnosti. To znamená, pokud žena bude sedět u jednacího stolu, tak musí muž sedět u toho kuchyňského vlastně z nějaké části. Máme tady obrovské dvojité břemeno na ženách až trojité, pokud se pak podíváme na práci, na starost o starší rodiče. Takže to je opravdu další velký předpoklad, který je kulturní, ale nemyslím si, že se s ním nedalo nic dělat. Vždycky přijde a tačka jede na tatorce, tak to vymění, přitom uvíze ta maminka bude na tatorce. Přesně tak. No, to si myslím. Já třeba jsem velmi dobrá řidička a to trochu mám ráda. Tak tam jsem viděla stejnou dotaz. Tak já jsem ten aspekt viděl trošičku z jiné strany, a to sice takové, že ten náš zaměstnanec, který chodí pracovat do té práce, tak má ten příjem takový, jako když otočíte dalekohled naopak oproti jiným zemím, víte? A jestli porovnáváte manažerskou rodinu a obyčejnou rodinu, tak ta manažerská rodina nebude vodit děti do školky, ale vezme si kojnou, má speciální školy, speciální kurzy. Zase jsme někde jinde v tomto směru. Čili já bych to viděl tak, aby ten tatínek si vydělal takový spotřební koš, aby třeba eventuálně nemusel žádat ty dávky. A když se podíváme ještě z jiného pohledu, aby prostě ten člověk, který chodí do práce, nebyl terčem posměchu. Víte? Protože některé ty skupiny lidí pobírají takové dávky, že prostě do té práce je lepší se vyspínat. Proto přesně tak, proto mi taky tady jeden z návrhů, jestli jste si všimli, tak my jsme vůbec nepřišli s žádným návrhem, který by zvyšoval jakékoliv dávky, jakékoliv, nebo zaváděl nějaké nové. My naopak jsme přišli všechno z návrhy, jako je třeba právě, říkám, zvýšení té kapacity mateřských školek, možností nějakých úvazků, ale nepřišli jsme s tím, že by se mělo někde něco zvyšovat. Jo. Protože samozřejmě je vidět, že to nějakým způsobem, co se týče té porodnosti populační, nějakým způsobem nepomáhá úplně. Spíš by pomáhaly tyto opatření, aby ty rodiče prostě měli možnost té práce, pokud samozřejmě ta práce je. Zase říkám, jsme trošku v jiném regionu, tady u vás to není samozřejmě jednoduché tu práci najít, to musí být uvědomé. Ještě jenom myslím, že k tomu sociálnímu rozměru, tak vlastně si myslím, že cílem by bylo mít vysoce kvalitní vzdělávací veřejné instituce péče o předškolní děti, protože to má taky velmi silný sociální a integrační prvek. Samozřejmě máme tady vždycky skupinu opravdu vysoce vydělávajících osob, které třeba nebudou chtít tyto služby využít, ale pokud budou opravdu kvalitní, tak je tam velká šance, že to přitáhne, jednak to posílí střední třídu, vytvoří to vlastně prostor pro integraci dětí z nízkopříjmových rodin a tam už se dá prostě jenom je potřeba hrát se s těmi parametry, jako je dostupnost těch školek, jako je, to znamená tím myslím třeba i geografickou, ale i finanční. A my jsme teďka na tom našem semináři viděli, jak s tím zacházejí jiné státy a opravdu pokud to dlouhodobě sledujete, díváte se